lidí, co tady máme, Horse Challenge s telefonama. Yes. Parkour s telefona, prostě. Co? To nebude na YouTube. Bude. Yes. První. Já bych udělal spíš jakože... Bez toho. Jakože yes challenge. Jakože jenom 3 písmenka. Jo, to ještě. Yes, takže první. No jo, uděláme kotoul. Krásný. Krásnej. Tak pojď, Jenis. No, už znám. Tak já jdu něco těžšího. Já jdu 2 koníčky. 3. Jen jeden. Teďka já? Ještě druhý pokus mám. Nemáš. Ne? Nemáš. Dal to, takže mám jo. Dneska já. Tak, jak začínám já. Dáme jakože vrtulníčka. Krásnej. Je taky krátký. Krátký, ale krásný, že? Yes. No, bylo ti znám. No, to je krásný. Tak já jdu něco ostřejšího. Tak třeba z první, no. Z první prostě takhle. Já jsem začnej. Vyhodíš? Začni. Nedal. Takže já. A je to krásné. To se nedaří. Yes, to má yes. Tak. Jo, telefony přežívají. Šikovný. Dáme jakože beko. Penta. Blbost lidi. Dejte na like. I odběr. Beko, jo. Stále nás vaše telefony. Hezky. Vidíte, jak jsme šikovní, dívejte. Nedal. Teď? No, vymýšlej. Teď 3 vteřiny to musí letět ve vzduchu a pustit na zem. Yes. 1, 2, 3. Sakra lidi. Že teďka jede. A máš 2 pokus. Ne, 1 teda. Raz. Nedal jsem ne, to nesmíš. Já jsem nedal. Musíš se snažit. Tak nevyšlo. Ne, jo, máš jo. Je to fakt těžký. Tohle je těžší, no to musíš mít talent. Jo. Není jen tak. Teď ty. Takže dáme jakože saltíčko přes nás. Přes oba, jo? Jo, přes sebe. Yes, jenom přes sebe. Tak teď. Já jsem expert. Lidi, já jsem expert. Teďka pod nožičkou a pod druhou nožičkou. Nedal. Oba 2 je? Hoši, je to vyrovnaný. A dejte odběr a like. A potom se dozvíte, kdo vyhraje. Yes. Takže šíbu. Tak já vyvíším. Teďka otoču kolem pasu. Jo, ty zadám. Znovu. Nesmím riskovat. Dál. Teďka prostě držíš takhle, jako kdybys to měl zaplý. A yes, krásná. nějak to zahodíš, chytneš a musíš to mít takhle a zase zapneš a vypneš, ukážeš, že to máš. Yes. Takže zapnu, vypnu. Takhle. Zapnu, vypnu. Musíš přesně. Takže zapnu a vypnu, jo, udělal jsem to lidi. Nedal. Zapnu, ne, hoši. Ne, je to obráceně. Yes. A trest je to yes, mám yes. Yes a trest byl předem řeklej a to hodit telefon přes tu zeď. Tak to ne. Já mu ho hážu. Už lehčel.